Máme tady dva druhy vložek, klasické Always a novinku od Mihy s aniontovým čipem. A ukážu vám, jaký je mezi nimi rozdíl. Když si přiblížíme tu Always, uvidíte tam takové třpitivé částečky a to je tím, že tvoří skleníkový efekt, který tvoří zapařeniny. Teď si přiblížíme tu s aniontovým čipem a vidíte, že tam žádné částečky nejsou, žádný skleníkový efekt, krásně čistá bavlna. Takže za mě určitě super. Mám tady 2 tekutiny, stejné množství a ukážu vám, která vyhrajete z vsavosti. Já už vložky používám a rozhodně doporučuji.